Čau. Hello. Ahoj. Dobrý den. Ahoj. Jak pak se jmenuješ, odkud jsi přišel, co děláš, co tě zajímá a co nám zaspíváš? Tak já se jmenuji Patrik Němec, přijel jsem z Brna, pocházím z Novosedel, kousek od Mikulova, vždycky říkám, to potom všichni vyjou. Vyjou? Vyjou. Živí jo? Vyjou. No. Jaj, to je jasně, pekné. Pohodě. A dneska jsem přišel zkusit štěstí, no. Co budeš zpívat teda? Pod nějakou vlastní chlapem, chci slyšet to, co děláš ty? Já jsem tuto písničku chtěl napsat pro svý přítelky, jednou k narozeninám. Mm-hmm. Potom nějak skončila v šuplíku, ale teď, když jsem se přihlásil, tak jsem řekl, že by... Přítelkyně, nebo písnička skončila v šuplíku. Furt je a písnička teď už je. Tak jo? Počkej, počula ji už? Ona jo, slyšela, ale jenom jak jsem si ji nahrál na mobil. Já jsem neměl sílu. Jasně. A je tu? Je tady, no. Keřáš? Chceme ne, vidět. Ona nechce. Chceme vidět. Jak nechce. Pojď, že nepostupí, pokud nepřijde. Přesně tak, když taky skruťte ruky. Teraz máš ještě větší stres. Máš strašný stres toho, co teraz. Jo, jo. Ona celý den úplně vedle mě byla celá bílá, že prostě, že už je na kameře, že už je z toho celá štěstí. No tak teďka bude teda tím pádem úplně hotový. No teď bude. Celá bílá to jde. No. Ahoj. A že nepřijde. Ahoj. Pojď sem. Posadit tady. Jak se jmenuješ? Denisa. Denisa, pojď k nám. Toto je tvoj frajer, neviem, či sa poznáte. Výborne. A on ti teraz zaspieva pesničku úplne novú, ktorú ty poznáš len z telefónu a teraz to budeš mať hi-fi. Matej, poď si ku mne, alebo prosím ťa, stráž Denisu, nech je nikto nič neurobí. Super, klepu. Dobre. Neboj. Na tebe koukám, přitom spíš. Vidíš to? V duchu si brúkám, vždyť to víš. Něžný smích mám tak rád, tak jako dnes a zítra zas. Mě neumrzí, z naší lásky mi tělo mrazí a z otázek a z odpovědí je cítit to propojení. Mě neumrzí, z naší lásky mi tělo mrazí a z otázek a z odpovědí je cítit to propojení. Mě neumrzí. Počuvaj. Nerobím často. Děkuji. Jogo. Jdi do prčic. Tohle je pecka. Nikdy ještě jsem, za celou tady tu show, za celou tu dobu, co tady sedím, teda týhle žili, jsem ještě nikdy neměl husí kůži. A to tady byly sakra zpěváci. Máli, uviděla jsem ju. Ty jsi mě úplně dostal, chlape, tohle bylo úžasný. A vím, jaký to je napsat nějaký song a zpívat do tomu člověkovi. Dobrá práce. Páčilo se ti to? Co úplně ještě klepu teď. Mm-hmm. Já to cítím, až jsem, jak se klepu. Klepe se celý stůl. A Patrik má skoro před infarktem, tak to vyzerá. Já jsem takovou reakci jsem vůbec nečekal. Klepe. Patrik, uvolni se. Myslí, co bude večer. Potom to. Mně se velmi páči, že si skládáš vlastné věci. Yes. A jsou naozaj dobré. A máš velmi pěkný hlas. Takže velké sympatie. Pekné. Ďaká. Děkuji. Já mám rád tieto situácie, že príde človek, ktorý vyzerá, že nič a o 5 sekúnd je to, že ty bláho. Takže, áno alebo nie? Áno. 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 Yes. Áno, vidíme sa. Postupuješ 4-krát, áno. Vezmi mu to. Ďakujem moc krát. A tady máš ode mne propisovačku v upomínku. No, ešte. Ďakujem. Nech sa hezky, ahoj. Áno, ďakujem. Ahoj. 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 Bere ti to. Čau.